jaký Truman. On říká, kolikrát Abrahame, kolikrát ty Mirku, přišel k tobě nepřítel a řekl vám, na co pracujete, nechte to Ça pacat. sert à rien. Ta práce je tak křehká, že stačí jenom trošku a všechno se rozpadne. A ďábel říká, to nemá cenu už, aby si pracoval. Povena modlitbe, Vy stavíte ty hradby, Mais c'est fragile. aber ich schwach a veku pope pak kena i gan schwach. ale ta práce, kterou děláte, je strašně křehká. Ty hradby jsou křehké. Ça sert à rien. Ma ken budega, ma pope budega. Nestavte už dál, nechte to tak. Un renard, il va venir, il va taper dans le mur, il va tomber. Vede tin fuchs a dušo po rentrer du medal, seconde, minute i je Truman. Protože ta práce, kterou jste postavili, stačí jenom malá liška, aby do toho nabourala hlavou a padne to celý a skončí to. Ça sert à rien. I gardez bien tes pauvres te chapren. To nemá cenu, abyste pracovali a stavěli tady ty stěny. Laisse-moi te dire que ça sert pas à rien.